Docela silní, mám pocit. Tak jo, dobrý. Stali romance by film ještě Firm Shep can't romance Stali with mods she can. However, there seems to be recorded voice lines back then, but was cut out in the game. Okay. Díky. Takže najdem mod. Charging up. All clear. Nic někde jinýho? Tak na druhý díl existuje snad nějaký save editor, kde si po hlavě spoustu dalších věcí můžeš mít přenastavit. OK. Kdybyste našli nějaký ten, asi ho najdu sám, podle mě hádám, ale vlastně tyhle píčoviny, ne mod, tak se na vás úplně nebudu zlobit. Nenávidím tohle. To je 3, že jo? Perimeter secured. To je výtah, OK, ale tam ještě bylo něco, kam jsem mohl jít, tak já se sem pak vrátím. Máme nový level, jestli jsem to dobře viděl. Kde to bylo? Tady nemyslím. Hele, Kvine, čau, čau. Jo. Asi jsme ti ten mod prodali našel. Perfekt, miluji tebe. A tady teda. Tady vlastně jsme, to je taky výtah, OK. OK, chápu. Jenom jsem hore. OK. Takže to můžu asi klidně, ono mi to asi nenechá, myslím, jumpnout, nebo nechá? Nenechá, to je pěkná blbost, OK. Třeba povolení na link. Hoď mi to na Discord, jestli tě můžu poprosit, máme do PMky. To tady stejně zapomenu. Víš, jakože tady mi to ukážeš, ale já si to nemám jak zaznamenat teď během streamování. Děkuju.
A teď jdem dolů, super. This place still has power. It must be running off its own generator. This must be the command center for the entire complex. Saren's troops must have sealed the doors from here after he went inside. We will have to figure out how to disengage the security lockdown if we ever want to get inside that bunker. Jasná věc. Ty jsou na hovno. Letí na mě raketa, šajt. Šajt. Patching you up. Fuck. OK, to bylo jen tak. Ne. Jaké je to druhé DLC do KCD2? Teď tady na mě v růžku vyskočil, už se mi to stáhlo, ale úplně jsem na ní zapomněl. Mrkni na to YouTube video. Myslím si, že dost dobrý, povedený oproti tomu prvnímu. Což... myslím si takhle, je to nadprůměrný DLCčko. Bohužel srovnávat to s tím prvním je trochu nefér, protože to bylo zase jako velice podprůměrný. Co závím, že to hraješ se všema DLC? Je tam teď někde jsou vidět, nebo ne? Jdeme to. Enchantment! Hned poděkuju. Už mi nevykoukne, já... Moc brzo. To je vajs. Ok, ještě jinak. Super, s prvním souhlasím. Jo no. Bohužel jo no. Libore, moc krát děkuju za tier 2, 46 měsíců a vítám tě tady. Moc děkuju za podporu a Kalimaro děkuju moc krát za follow tady. Doufám, že se ti tady bude dál líbit. Když máš dát RPGčka, tak by teoreticky mohlo. Tady hraju od rána do večera. No to kecám, ale každý všední den. To je strašný tyhle ty zmrdy, vole. Kurva. Nice, to by mohlo být tohle. Tohle, díky bohu za ní. Cool. Dobrý. Mass Effect 2 je jediná hra, kterou jsem dohrál dvakrát, tak to jsem zvědavý, Andrew. Ale nejsi jediný, kdo mi to tady vychvaluje, hele.
já jsem se různě všude mohl koukám poschovávat. No, moje chyba. Taktická. Myslím, že ten se po postu dešifrování. No, OK. To je blbý. To jsme si měli vzít tu tali sebou, no. Fuck. Jasně. Nevadí. Dobře. Come, Saren already has a head start. We have to go find him before he reaches the conduit. Unless he's already found it. Then we're just walking into a trap. That is a chance we will have to take. Hold on. Something's happening. Too late. Unable to... Invading fleets. No escape. Sounds like some kind of message, but I don't recognize the language. It is probably in Prothean. This recording must be 50,000 years old. No wonder we cannot understand it. The message is all broken up, but I recognize some of the words. It's a warning against the Reaper invasion. Of course. Between the beacons and the cipher, an understanding of the Prothean language would have been transferred into your mind. Not safe. Seek refuge. Inside the archives. What's it saying? Can you make out anything useful? Fought Reapers. The Citadel. Overwhelmed. Only hope. Act of desperation. The conduit. All is lost. It said something about the conduit, but it's too degraded to help. We should go. Cool. Cannot be stopped. Okay. Cannot Když be ten bezpečnostní stopped. panel otevřít čel, to by byl vesmír dost v háji, to jo, no. To jo. Ale asi na to někdo myslel. Ok, to je si někde nedá jít, zase se dá jít dolů. Ok, chápando. Docela blbě vidět teda, musím říct. Teď můžu jít zpátky, nebo... Ne, počkej, to ještě tohle jsem neudělal, že jo? Uf. Je, že jsem to už provedl, ne? Ale... Pro mě to vončo už snad. Okay. Můžu během mise nějak switchovat kompaniony? Asi ne, že? Ještě tady to můžu vlastně oběhnout za to. Teoreticky. Jde. Takže to je vlastně jako hrozně důležitý rozhodnutí. Ještě jednou podívám, sorry čete, jenom pro jistotu, jestli jsem tady nepřehlídnu, že se dá jít sem dozadu. Z nějakého záhadného důvodu. Nevím. Komu se tam leze. Takhle. Teď jsem přišel, takže... Nepřišel? En route.
Já mám bohužel kompletně do hra nepíše Hattori. Měl by někdo tip na něco podobného? Já ne, ale určitě chat bude vidět. Teď bude Exodus, že jo? Ten vypadá docela zajímavě, co já vím, tak jako Mass Effectovský. Pak bude ten projekt Osiris, tam mám video, Hattori, na to se asi podívej. Moc doporučuji deskovku, kdyby si chtěl hrát ISS Vanguard. No, to je ten Osiris. Allcat, bude to ze světa Expanse, to by vás mohlo zajímat. Tak, teď otázka, jestli můžu jít teď už zpátky. Zkusíme, uvidíme. Ale to jsou všechno vlastně věci, co budou teprve. No. Good idea. Firepower will be in. I have spent my life studying the Protheans, but I never dreamed I would discover anything like this. This bunker might have been the last refuge of their entire species. Just imagine what mysteries it might hold. Imagine what secrets it might reveal. Hey, try to remember why we're here. Saren, the conduit, the fate of the entire known galaxy. I am sorry. I was swept up in the moment. I just hope we have the opportunity to study this place in detail after this is done. I thought Saren would have set some kind of trap or ambush for us. He must have been in too much of a hurry. No, to přijde Or neboj. we just have yet to run into it. Když to se debilně ovládá. Tak nikdy nevím, občas bije předek, kde je zadek. Teda pokud jde o to lítat, co by největší pán po vesmíru bez toho cover shooteru, tak Rogue Trader, akorát se tam Spectrum říká Rogue Trader, je to tak? A je to teda hodně masivní RPGčko s hodně textem. Až jsme féroví, veď, Gavroši. What are all those things on the wall? Some kind of containers? They look like stasis pods. The Protheans. Aha. Dobrá hudba, ty vole. Protože během souboju tak nahlas, teď třeba bych si ji trošičku dali, vejš. A bum. What the fuck is this? What is happening? It's a trap! Saren must have set an ambush. I do not think Saren is behind this. To můžu projít, nebo ne? Taky ne, OK. Takže to má. Interesting. I have studied the Protheans for decades, but I have never felt this sense of foreboding. What will we find down there? I'm not putting faith in anybody being on our side. Not anymore. You are not Prothean, but you are not machine either. This eventuality was one of many that was anticipated.
This is why we sent our warning through the beacons. Looks like some kind of VI program. Pretty badly damaged. I do not sense the taint of indoctrination upon any of you. Unlike the other that passed recently. Perhaps there is still hope. This is incredible. An actual Prothean VI, and I can understand it. I have been monitoring your communications since you arrived at this facility. I have translated my output into a format you will comprehend. My name is Vigil. You are safe here for the moment, but that is likely to change. Soon, nowhere will be safe. Okay. Super hudba, no. Do sauny jak dělaná. Are you some kind of artificial intelligence program? I am an advanced non-organic analysis system, with personality imprints from Kesad Aishan, Chief Overseer of the Ilos Research Facility. Why did you bring me here? You must break a cycle that has continued for millions of years. But to stop it, you must understand, or you will make the same mistakes we did. The Citadel is the heart of your civilization and the seat of government, as it was with us, and as it has been with every civilization that came before us. But the Citadel is a trap. The station is actually an enormous mass relay, one that links to dark space, the empty void beyond the galaxy's horizon. When the Citadel relay is activated, the Reapers will pour through, and all you know will be destroyed. Okay. How come nobody ever noticed the Citadel was an inactive mass relay? The Reapers are careful to keep the greatest secrets of the Citadel hidden. That is why they created a species of seemingly benign organic caretakers. The Keepers maintain the station's most basic functions. They enable any species that discovers the Citadel to use it without fully understanding the technology. Reliance on the Keepers ensures no other species will ever discover the Citadel's true nature. Not until the relay is activated and the Reapers invade. How do the Reapers survive out in dark space? We have only theories. The researchers here came to believe the Reapers enter prolonged states of inactivity to conserve energy. This allows them to survive the thousands and thousands of years it takes for organic civilization to rebuild itself. But in this state, they are vulnerable. By retreating beyond the edges of the galaxy, they ensure no one will accidentally discover them. They keep their existence hidden until the Citadel relay is activated. If he turns on the relay, the Reapers can wipe out the Council and the Citadel fleet in one fell swoop. That was our fate. Our leaders were dead before we even realized we were under attack. The Reapers seized control of the Citadel, and through it, the mass relays. Communication and transportation across our empire were crippled. Okay. Each star system was isolated, cut off from the others. Easy prey for the Reaper fleets. Over the next decades, the Reapers systematically obliterated our people. World by world, system by system, they methodically wiped us out. Some of you must have managed to survive. Through the Citadel, the Reapers had access to all our records, maps, census data. Information is power, and they knew everything about us. Their fleets advanced across every settled region of the galaxy. Some worlds were utterly destroyed. Others were conquered, their populations enslaved. These indoctrinated servants became sleeper agents under Reaper control. Taken in as refugees by other Protheans, they betrayed them to the machines. Within a few centuries, the Reapers had killed or enslaved every Prothean in the galaxy. They were relentless, brutal, and absolutely thorough. I don't understand. Where did the Reapers go after they conquered your people? Our worlds were stripped bare, harvested by the indoctrinated slaves. Everything of value, all resources, all technology was taken. Certain that all advanced organic life had been extinguished, the Reapers retreated back through the Citadel relay into dark space, sealing it behind them.
All evidence of the Reaper invasion had been wiped away. Only their indoctrinated slaves were left behind, abandoned. Mindless husks, no longer capable of independent thought, the indoctrinated soon starved or died of exposure. The genocide of the Protheans was complete. What do the Reapers get out of this? Why do they keep repeating this pattern of genocide over and over? The Reapers are alien, unknowable. Perhaps they need slaves or resources. More likely they are driven by motives and goals organic beings cannot hope to comprehend. In the end, what does it matter? Your survival depends on stopping them, not in understanding them. You said you brought me here for a reason. Tell me what I need to do. The conduit is the key. Before the Reapers attacked, we Protheans were on the cusp of unlocking the mysteries behind mass relay technology. Ilos was a top-secret facility. Here, researchers worked to create a small-scale version of a mass relay, one that linked directly to the Citadel, the hub of the relay network. The conduit is not a weapon. It is a backdoor onto the Citadel. How did you manage to stay hidden? All official records of our project were destroyed in the initial attack on the Citadel. While the Prothean Empire came crashing down, Ilos was spared. We severed all communication with the outside, and our facility went dark. The personnel retreated underground into these archives. To conserve resources, everyone was put into cryogenic stasis. I was programmed to monitor the facility and wake the staff when the danger had passed. But the genocide of an entire species is a long, slow process. Years passed, decades, centuries. The Reapers persisted, and my energy reserves were dwindling. You should have fought. We were a few hundred against a galactic invasion fleet. Our only hope was to remain undetected. I began to disable the life support of non-essential personnel. First support staff, then security. One by one, their pods were shut down to conserve energy. Eventually, only the stasis pods of the top scientists remained active. Even these were in danger of failing when the Reapers finally retreated back through the Citadel relay. There were hundreds of stasis pods out there. You just shut them down? You killed them? He couldn't let everyone die. Better to sacrifice some so others could live. This outcome was not completely unforeseen. My actions were a result of contingency programming entered on my creation. I bet they didn't tell the non-essential staff about this contingency. I saved key personnel. When the Reapers retreated, the top researchers were still alive. My actions are the only reason any hope remains. When the researchers woke, they realized the Prothean species was doomed. There were only a dozen individuals left, far too few to sustain a viable population. Yet they vowed to find some way to stop the Reapers from returning, a way to break the cycle forever, and they knew the Keepers were the key. I still don't understand what's going on here. Why is Saren trying to find the conduit? The conduit gives him access to the Citadel and the Keepers. The Keepers are controlled by the Citadel. Before each invasion, a signal is sent through the station compelling the Keepers to activate the Citadel relay. After decades of feverish study, the scientists discovered a way to alter this signal. Using the conduit, they gained access to the Citadel and made the modifications. This time, when Sovereign sent the signal to the Citadel, the Keepers ignored it. The Reapers are trapped in dark space. Saren must have some plan to undo everything you did. The one you call Saren will use the conduit to bypass the Citadel's defenses. Once inside, he will transfer control of the station to Sovereign. Sovereign will override the Citadel systems and manually open the relay. And the cycle of extinction will begin again. Martifone, čau, krásné pondělí přeji, snad jste všichni měli lepší víkend než já, v sobotu jsem padl s covidem a nějakým seretem krku, takže vám to potom byli mě mluvit, ajajajajaj. Tak se rychle vyleč.
Já mám taky nějaký asi zase zánět nosu, ale asi to nebude tak hrozný, jako máš ty. Zkusím najít pozitivum, jo, Martifone. Venku je hnusně jak prdel, takže vlastně ideální na marodění. Vzpomínám, že mě na Mass Effectu nejvíce strašilo dialogové volby, které vedou k nečekané replice. Možná by udělali líp, kdyby ty volby označovaly barevně. Klaďák, renegát, sex. Hele ne, myslím si, že nevím, jestli to je překladem. Teoreticky může být, ale já zase nemám rád, když mi to jakoby dopředu říká, že vím přesně, jakoby, co to udělá mechanicky rošej. Tak to vlastně je třeba, já nevím, když jsem hrál Star Wars The Old Republic, Star Wars Old Republic, to MMOčko, tak tam vlastně máš, že když máš nějakou repliku, tak ti to řekne, jestli to je jako light side dostaneš bodíky, anebo dark side. A to jsem si třeba hned jako první vypnul. To stejně dá víceméně, pokud nejsi idiot, tak se to dá nějak jako odtušit. Ale myslím, že se to dá napsat tak, aby to bylo jako jasný. Jenom je to asi těžší na testování, si myslím, no. Is there any way we can stop them? There's a data file in my console. Take a copy when you go. When you reach the Citadel's master control unit, upload it to the station. It will corrupt the Citadel's security protocols and give you temporary control of the station. It might give you a chance against Sovereign. Wait, where's the Citadel's master control unit? I've never heard of anything like that. Through the conduit. Follow Saren. He will lead you to your destination. So, when the Reapers created the Citadel, they created the Keepers as well? A more likely scenario is that the Keepers were one of the early harvested civilizations. Perhaps the very first. Perhaps they responded well to indoctrination, or the Reapers simply bred them to be obedient. In any case, they were left behind to operate and maintain the Citadel. But the Keepers are no longer directly controlled by Sovereign or its ilk. They evolved so that they only respond to the signals emitted by the Citadel itself. When the Protheans altered the Citadel's signals, they broke Sovereign's hold over the Keepers. Now, they are completely harmless. Sovereign must have realized organic races were difficult to control. A likely hypothesis. The Keepers evolved in an unanticipated direction. Non-organic servants like the Geth would be more predictable. Cool. What happened to the survivors from the Conduit project? They used the conduit to gain access to the Citadel, but the conduit is only a prototype. The portal only links in one direction, so they were trapped on the station. I do not know what became of them then. It is unlikely they found any food or water on the station. I fear they suffered a slow, grim death. I only know they succeeded in their mission to seal the relay. Your presence here proves their sacrifice was not in vain. Saren's got enough of a head start. Grab that data file and let's go. Shepard, are you sure? Who knows how much longer Vigil will be here? Even now the projection is weak. This might be our only chance to speak with it, our only link to the knowledge of the Protheans. It is the opportunity of a lifetime. Já jsem si s ním napovídala. I'm sorry, Liara. We have to stop Saren. Nothing else matters. You are right. I am sorry. My personal feelings clouded my judgment. We should go. The one you call Saren has not reached the conduit. Not yet. There is still hope if you hurry. Cool. All their culture, all their advanced technology, and the Protheans were taken in by the Reapers just as we were. They failed. Joksipe. We can get there in time. Their plan only fails if we do, and I've come too far to watch Saren win. Dostávám z toho chuť na Starfield. To já teda ne, ale... Zkus, prej to má být teď hodně už fixnutý oproti tomu, co jsem dohrál já. Ježišmaria.
Máme nový emote řízení, jo, kdyby... Prostě jsem mi chtěl třeba posmívat, mě tak napadá, úplně random, ale čete. Jediný kodem v cestě, ano. Já jsem přijde tam DLC vozítko, takže je to teď 11 teď hra. Tak jdeme. Jdeme na to. Jinak, jak vás tam postupně přišlo víc a víc nových lidí, tak připomínám, že kdybyste měli zájem, tak příští úterý od 6 tady bude takový jako velký kostreamový projekt. Spousta zajímavých lidí bude se mnou hrát Krvavá hodina od Billa, což jsme tady hráli s komunitou, to něco jako Among Us na steroidech a i snad to bude totální pecka, když tak si to dejte do kalendáříků, to bude ještě promovat hodně na sockách. Snad se vám to bude líbit. Stejně děkuju za follow. Nebuď slušnej, řekni jména. Já to budu promovat na sockách i s těma lidma, my se nějak jako domluvíme. A vzhledem k tomu, že to je už za 8 dnů a těch lidí je víc než 8, nejspíš, tak postupně na sockách každý den, už jsme domluveni se startou, se Strastou, tak budeme ukazovat nový a nový lidi. A pokud vás to bude bavit, a pokud to bude bavit jako by ty diváky, tak já bych to udělal rád jako nějakým zvykem, třeba jednou za měsíc a různě ty lidi třeba střídal, jakože vymýšlel různý kompozice nový, dá se v té krvavce vymýšlet další spousty blbostí. Pár lidí mi to odmítlo a úplně je jako chápu, že to není úplně jejich šálek kávy, že vlastně třeba nemají rádi něco jakoby víc sociálního, pokud tam nemá jako základ vlastně hry a to je jako vlastně víc deskovka. Nebo třeba, že nemají vůbec rádi takový to, kde se jako musí podělávat. Naštěstí ta hra má úplně jako úžasnou věc a to je, že existuje tam taková možnost přidat nějaký lidi, kteří jsou takový jako kolem jdoucí a můžou tady být jako jenom vlastně chvilku v té hře a zároveň tím ta hra z nich trošičku snímá případný jako bojení se, že musí třeba opravdu hodně lhát a hodně třeba být zlý a tak podobně. Takže si myslím, že pokud by se to náhodou povedlo, tak někteří lidi, kteří mi řekli, že do toho nejdou z tohle důvodu a já to respektuju, tak bych je zkusil ještě jednou ťuknout, jestli náhodou aspoň, když by měli takovouhle roli, jestli by je to nezajímalo. Freud nám teď prozradil jedno jméno. Je to tak. Úterý je pěkně, ale jako každé úterý mám vlastní D&D, takže nebudu. To má být jednou měsíčně a tohleto úterý bylo kvůli jednomu z těch lidí, takže nevím, jestli to bude příště zase úterý. Pane Noxusi, zdravíčko i tobě. Vím, že zatím stále dohráváš první díl, ale jak se ti líbí příběh? Za mě by to dávalo docela smysl i v reálu. Myšlenka o inteligentní rase strojů hubící každých několik desítek let, tisíc let života ve vesmíru není úplně mimo? Nebo je to jen mnou? Nevím, já potřebuji vidět ještě víc. Zatím mi to přijde, že to je moc starostí a zbytečný to je. Zvlášť když víš, že všechno na konci stejně jako zhebne, že jo? V dlouhodobém měřítku, co my víme jako lidi. Že entropie to tady pak všechno zvládne a nebude tady nic. Ale za hodně dlouho naštěstí.
Takže to zatím nevím a příběh ze začátku byl takový hodně pomalej a byl jsem takovej zmatený a vlastně jsem nechápal, co mi ta hra chce říct, teď to má mega grády, je to super. Máte štěstí, že jdu náhodou kolem, ano. Takže uvidíme, jako vidím v tom velký potenciál, třeba se pletu, to je taky dost možný, ano. Vlastně vymýšlím, co tomu ještě jako Game Master, zvykle jako skrotitel, co tomu ještě jako přidat, aby to mělo nějakou hodnotu navíc a nebylo to vlastně jenom hraní té krvavé hodiny od Billy. Tady je. Tohle jsou takový malinko hluchý místa, vždycky s tím makem, jak to tady musím jezdit a kosit, nevím, no, ale vidíš. It ain't much, but it's the honest work, jasně. Čau, Karpo. Okay. There, the conduit. It's incredible. We don't have time to admire the view. We have to get through that relay, and these Geth aren't gonna make it easy on us. The arms aren't moving. System's not responding. Abandon the Citadel! Evacuate the Council! Citadel Control! Citadel Control, do you copy? Člověk se uzavírá, OK. Už asi pospícháme. Naštěstí jsme rychlí jako svině. Critical failures detected across all monitored systems. Please begin emergency evacuation procedure. Tak to je ale naschvál. Celou dobu ten vždycky otočí zpátky. A teď najednou se z nějakého záhadného armor plotu prostě neotočí. Čete. The fuck? Emergency evacuation procedures. This is not a drill.
Okay, nudma to nejde, ne? Jo, to je asi. Critical failures. The Presidium is experiencing severe system malfunctions across the entire level. All non-emergency personnel must evacuate immediately. Give me a rundown of the damage. We have lost all primary power to the level. Environmental controls are not responding. Class 3 fires are burning in sectors 2, 3, 6, and 7. Civilian casualties are high. I am also detecting numerous unauthorized synthetic life forms throughout the station. They are believed to be hostile. Please approach with caution. What happened to the council? Magusaku, děkuji za follow. Vítám tě tady, čego. Emergency procedures. The council has been evacuated to the Destiny Ascension. No, tak to je skvělé, že to všichni ví. What about Captain Anderson and Ambassador Udina? What happened to them? I have no information on the status of specific individuals. Once the current crisis has been resolved, a complete accounting of casualties and survivors will begin. Where's Saren? Former Spectre agent Saren Arturius is nearing the vicinity of the council chamber. Večer? Čau, Magusaku. A warrant has been issued for his arrest, though Citadel security is unable to respond at this time. Come on! We need to stop Saren before it's too late! Please begin emergency evacuation procedures. This is not a drill. Critical failures detected across all monitored systems. Please begin emergency evacuation procedures. This is not a drill. They're sealing the station! Don't let the enemy ships inside the arms! Ty vole, tak ten řídí jak já. To je cool design. Jo, vládce, vím, že jsme se o něm bavili, no. Že to nedělá nějaký zvuky, to mě bavilo, že to máme teď zapnutý.
slovenský svátek, snažím se vystřízlivět, večer už mám 2 dní, ale čau, korát, tě poznávám. Cool. To máte dobré. Dál. Tak. Ne. Perfekt. Vypnout, když na nás naběhne, to je fakt super. RP, prosím, to nedělejme, já chápu, že to... Mám pocit, že těch fórů na Slováky na streamu docela dost. Že to nemyslíš blbě, ale... Skvělý tohle. That's the last of them. Nice. Ajajaj. Otázka, jestli jich nebude nekonečně, no.
loď, to je cool. OK, tak ne. Tady hází neúplně všude. Je to maličko blbě pinnutý. Děkuji moc krát taky za follow, taky tě tady vítám. Ale jsem úplně vysnul teď během toho fightu, tak sorry. Jestli něco nevylepšíš, jo, to je pravda. Počítám s tím. Ale jo, zkusme to. Ne, ona není, OK, to je blbost. To byla tahle, že jo, doufám, shit. Že ta nešla vylepšovat, jasně, už to chápu. Tady můžu teoreticky pomoct. Třeba pistol lepší. Tady máme dobrou. Fuck, výbušné náboje.
To je hustý. Ale rychle se to... Je vtipný. To zkusíme, ale prdel. Všichni vybouchneme. Tak jo. Čau Deadly. A děkuji za follow Lorde Valmonte na YouTube. Taktéž. Protože mi nefungují alerty, ne? Nebo? Možná jenom jak jsou zažrané do té hry. Nemá to. Musím dodžovat kanonky. Jasně, jasně. Prdelky s tím quest completed. Dobré, to ty ten nemůžu ale uložit. Na hovno. To nechci dělat dokola tohle. Ano, takhle jsem trošičku nasratý, ale to zvládnem. Dobré. Bacha na raketky. A seriál stojí telekinezie, je to jak střílet asfaltový holuby, brokovníci do ruky a hop. Trošku pravda. Já nevím, kud máte. Tady je to... Jo, tady můžu dolů. Tady obají.
to tankujete. Nice. Dneska můžeme trošku blíž. Nemůžu teďka nahoru? Nemůžu, dobře. Potřebuju teda... Ten track je super. Ten track je boží, no. Líbí se mi, jak to i střídá teď v tom finálním fightu, jakoby ty jednotlivý scenérie, což je paráda. A taky mám rád docela hry, je to strašný klišé, ale vlastně vždycky funkční, když je někde nějaká jako hra a pak vlastně jako v RPGčku a vy vlastně vidíte nějaký prostředí a pak ho vlastně rozmrdáte. No, že třeba v KCD 1 jsem to měl hrozně rád, že pak můžete jít vlastně do toho jakoby vypáleného, do té vypálené vesnice a vždycky to jako působí dobře. Tak pošťouchnu mrky na mapu. Jo, jasně, chápu. A tohle ještě, nevím, jestli jsem ti neřekl, že děkuji za follow, ale možná jo, když tak tam po druhý, jo. Jde tady. To je nejoblíbenější foreshadowing ve hře, hustý.
uložím, kdyby se cokoliv vysralo, čete. Známe ty jedničky a nuly, že jo? Super líták. I was afraid you wouldn't make it in time, Shepard. Had to wipe out a few hundred of your followers along the way. Sorry if I kept you waiting. You've lost. You know that, don't you? In a few minutes, Sovereign will have full control of all the Citadel systems. The relay will open. The Reapers will return. I've still got a few tricks up my sleeve. You survived our encounter on Vermeer, but I've changed since then. Improved. Sovereign has upgraded me. You let Sovereign implant you? Are you insane? You don't understand, Shepard. There is a place for organics in the New Order. The Reapers need men and women of action. People like us. Sovereign recognizes your value. You've impressed it. Surrender to the Reapers, and you will be spared. Join us, and we can find a place for you. Sovereign's controlling you through your implants. Don't you see that? The relationship is symbiotic. Organic and machine intertwined. A union of flesh and steel. The strengths of both, the weaknesses of neither. I am a vision of the future, Shepard. The evolution of all organic life. This is our destiny. Join Sovereign and experience a true rebirth. I'd rather die than live like that. Then you will die. And your companions. Everyone you know and love. Everyone you've ever met. Don't you understand? You will all die. The Reapers can't be stopped, not by the Protheans, not by you. The cycle always continues. Sovereign's controlling you through your implants, don't The you? relationship is simple. I am a vision of the future, Shepard. The evolution. No more stalling, Saren. Let's finish this. Nějaký kamarády má. Brání, jasně, cool. Dal blbě. Pěkně. Čau, jak jde hraní? U nás je čidavě blešno. Tady je celou dobu hnusně, víte, ale baví mě to moc. Teď tady máme nějaký finální fight, tak jsem zvědavej, ale... Asi nemůže dát dostázet, co to by bylo. Mrtka. Mrtka, skrtka a tady máme OK. Já nevím, jestli mám zabít nebo ne, no. Asi podle mě ne, podle mě musím zabít jeho. Tohle je podle mě pičovina. Jasně, to je mrtvá.
Je v té stázi. Cool, jde to teda. Ten je mega. Jasně, zase další trilion. Au. Mám kam teď jít. OK, jsme mrtví. Hustý. What the fuck? Ještě nechápu ten systém ty jeho nezranitelnosti, ale budíš. Musím hodně rychle točit ty všechny dovednosti, no. Cool. Můžu mu dát pryč ty štíty, ne? Jako někoho chce popálit, tohle to by mohlo být. A tohle. Už mi to nestřílí? Já jsem furt vypnutý, aha. To byl celou dobu? Dobře. Zabil hned, to je super. OK.
nic nedělá najednou. Okay. Je to trošku lame mechanika vzít mi zbraň, kterou jsem si celou dobu pimpil. A je mu to doplňovat štíty, jakože kdyby se furt nozbyly další a další, což chápu, že je ten systém. To jmenuje stáze, okay. To přijde fajné. Nebaví mě to. Tady nejsou, jo? No, když musím dát ta zranění, aby přicházeli, nebo to je časově? No. Jak mi úplně celou málem vypnul babynu. Aha, ok. Takže obtížnost je tady vlastně asi jedno, koukám. Ta je vlastně irrelevantní v tuto chvíli. Zajímavé. Ty rakety, kterým...
ty nejde. Tak. Au. Archrane si. What the fuck? Dobré před ním drhnout někam dovnitř. Už není tady. Já budu muset to překlikávat zpátky, no asi jakože. Jo, takhle jak blbec, no. No, já nebudu tady 2 hodiny pišlat někoho kvůli story. Okay. Jasně. To už jsme ho rovnou zabili a nic si s ním nepopovídáme, hustý. Vigil's data file worked. I've got control of all systems. Quick! Open the station's arms!
Maybe the fleet can take Sovereign down before he regains control of the station. See if you can open a communications channel. The Destiny Ascension. Main drives offline. Kinetic barriers down 40%. The Council is on board. I repeat, the Council is on board. Normandy to the Citadel. Normandy to the Citadel. Please tell me that's you, Commander. I'm here, Joker. We caught that distress call, Commander. I'm sitting here in the Andurra sector with the entire Arcturus fleet. We can save the Ascension. Just unlock the relays around the Citadel and we'll send the cavalry in. You can't sacrifice human lives to save the Council. What have they ever done for us? This is bigger than humanity. Sovereign is a threat to every organic species in the galaxy. Exactly. We can't throw away reinforcements trying to save the Council. We have to hold them back until Sovereign's exposed. What's the order, Commander? Come in now to save the Ascension, or hold back? Hold off, Joker. We're not sacrificing human lives to save the Council. Keep our ships back until they can get a shot.